V kauze Altner musím říct, že celý ten spor je neblahé dědictví z 90. let. Je to neblahé dědictví z doby, kdy ve vedení sociální demokracie byli Ivo Svoboda a byli Miloš Zeman. Tehdy byly podepsány příslušné smlouvy, na základě těch smluv následně rozhodovaly soudy. Sociální demokracie samozřejmě bude postupovat tak, jako jsme postupovali vždy, to znamená s respektem k rozhodnutí soudu, s respektem k zákonům České republiky. Nepochybně to rozhodnutí bude znamenat výrazný zásah do hospodaření sociální demokracie. Já jsem dnes požádal místopředsedu strany Martina Starce, aby připravil návrh úsporných opatření, která budeme muset realizovat tak, abychom mohli reagovat na rozhodnutí soudu. Samozřejmě my se chceme nejprve seznámit s odůvodněním tohoto rozhodnutí, to zatím k dispozici nemáme, a na základě toho také zvážíme možnosti ještě využití opravných prostředků. Máte nějakou představu, jak by se to finančně dalo řešit? Není ta částka skutečně tak velká, že třeba bytostně ohrožuje sociální demokracii? Já jsem požádal místopředsedu strany Martina Starce, který má na starosti hospodaření, aby připravil návrh úsporných opatření. Nepochybně to bude výrazný zásah do hospodaření sociální demokratické strany, ale sociální demokracie se za více než svoji 130letou historii vypořádala s celou řadou vážných problémů. Já jsem přesvědčený o tom, že zvládneme i tento problém a že budeme schopni jako vedení strany se s touto věcí vypořádat tak, abychom respektovali zákony České republiky a respektovali principy demokratického právního státu. Pane premiére, dá se nějak zohlednit, nebo budete zvažovat nějak zohlednit tu vinu Miloše Zemana v tom, že to vlastně bylo jím podepsáno a lidmi kolem něj podepsáno, že to pramení tam? Tak já myslím, že my se teď musíme soustředit na to, abychom provedli takové změny v hospodaření sociální demokracie, abychom byli schopni se vyrovnat s tímto rozhodováním soudu. Nicméně je to součást historie sociální demokracie. Jak už jsem řekl, je to neblahé dědictví, které se sebou neseme z 90. let, kdy byly podepsány a připraveny příslušné smlouvy, na základě kterých nyní soud rozhodl. Bohužel ten soud trval dlouhou dobu, rozhodování se táhlo velmi dlouho, to znamená přichází v době, kdy už ve vedení sociální demokracie jsou jiní lidé než ti, kteří bezprostředně nesli tehdy odpovědnost za přípravu a za podpis příslušných smluvních dokumentů. Pane premiére, já bych se vrátila k tomu, co jste říkal tady na půdě Global Institution.